Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska to bude po delší době konečně zase video, kde budu aspoň trochu jezdit na kole. Vyrazil jsem na otvíračku bike parku v Kopřivní, kde jsem si to samozřejmě nemohl nechat ujít. No a co se týče ruky, tak nějaký progres tam je určitě, ale možná, že teďka jsem na nějakých 70%, co se týče nějaký pohyblivosti, síly a tak dále, takže nejsem v takovém stavu, že bych mohl jezdit úplně každý den naplno a tak dále, musím tomu ještě dát nějaký čas, ale věřím, že tady aspoň něco budu schopnej pojezdit a budu k tomu mít ještě takovou posilu, takže o tom za chvilku, takže pojďme se na to podívat tady na otvíračku v bikeparku Kopřivná. Super. Hele, dneska, kromě toho, že je to můj v podstatě první den zpátky v bike parku na velkém kole, samozřejmě budu jezdit tak jako opatrně, ještě nemůžu na to tlačit úplně, tak dneska jsem tady s Krištofem. Čau. Krištof je můj synovec a pro Krištofa je to dneska úplně první den v životě v bikeparku, je to tak? Jo. Je to tak. A jinak jezdí bikros. Za co jezdíš? Za jaký klub? Banátky. A Krištof jezdí docela dobře, jezdí v devítkách, je ti 9 teďka, že jo? A takže docela na tom kole v celku umí, ale je to říkám první den takhle v bikeparku, má úplně nový endurko. Takže je to pro tebe něco novýho. Jo. Takže dneska si to tady vlastně spolu vyzkoušíme takhle poprvý. Takže začneme určitě tím funtrailem a potom se podíváme na nějaký další tratě, co vlastně zvládneme a jak to vlastně Krišovi dneska půjde. Jo. Tak jdeme na to? Jo. Tak jo. Můžem? Jedeš? OK. Tak jo. A jdem na to, dáme si teda, jak jsem říkal, na začátku ten fun trail, pěkně. Lehce na rozjetí. A já samozřejmě jsem pak zvědavý, určitě si zkusím nějaký větší skoky. Moc jsem toho zatím ještě nenajezdil. Takže uvidíme, co všechno půjde a s Krišou tady taky něco pojezdíme. Hezky, dobře. Velký transfer, co? Ty krásno, pěkná hrana teda. Co tady ty skoky, zkusíš? Super. Tenhle fun trail je fakt superový na to rozježdění. Vidět, že to prostě sjede jako tady skoro každý. A když už trošku umíte, tak se tady dá i něco poskákat pěkně. Takže tímhle s tím jsme samozřejmě museli začít. A uvidíme, co všechno potom zvládneme. Hezky. Tak jedeš, Krišo? Jedeš první, Šepáne, nebo? Ne? Tak jedem. Dobře. Nech to jet, nech to jet. Super. A šlapej, šlapej, šlapej. Dobře.
Super! Bacha na tu zatáčku. No, lepší. Super. Jedem? Jo, můžem. Bacha se tam, kam to vede, jo? Tady. Jo. Ej, brďo. Pumpuj, pumpuj! Bacha na ty klopenky, nejezdí tak vysoko, jo? Tak co? Jak to hodnotíš, ale první den v bikeparku v životě? 5 hvězdiček z 5. A co ta spicina? Teďka si to nalítal, viď? Jo, tak je to dobrá trať. A tak, co jsi říkal, že bys si chtěl skočit tady tenhle ten větší skok teda, jo? A tak vidíš, že ten odraz je vlastně skoro stejný, malinko je víc kopnutý, to o kousek delší. A já myslím, že hele, když pojedeš stejnou rychlostí, jako jsme jeli na tohleto, tak si hlavně dej pozor, aby tě to nekoplo na předek, jo, opatrně. A myslím, že to dáš. Jdeš do toho? Jo. Super! Paráda! Tohle to myslím, že stálo za to, hele, 9 let a takovýhle skok s tenhle s tou koplu, s tím koplým odrazem, to tady vlastně nejezdí úplně každý, takže hodně dobrý. Budeme pojezdit ještě něco dalšího a teďka se tady rozjíždí nějaký jamík na Dirtzile na našem trailu, tak já se tam půjdu podívat a uvidím, jestli to i zkusím pojezdit. Samozřejmě musím být docela opatrný. Tak mě povedeš, jo? Povedu tě. Trošku takový jako zlehce v hnědi, ty. Z toho, že máš jezdit za mnou. Prostě. Ne, v toho, že neumím jezdit. Tak jedem. Tak dávej. Tak pojďme. Yes. Huh.
Hochu. Tak co? Jako nervozita velká, jako nebyl jsem úplně psychicky v pohodě. Dáme nějaký drncání teďka. Jasně. Co? Jo. Tak jo. Tak dáme tu gravity a uvidíme, jaký to bude. Tady pojedem ten velký. Jo. Asi nejlepší je tohleto, to je asi nejjednodušší. Schody. Schody, sjížděčka normálně. Hele, když budeš pěkně to brzdit a pojedeš normálně veprostřed tady, tak to je normálně sjedeš. Tady. Jedem, tak jeď. Tak dávej. Tak aby jsme nedrtili celý den jenom skoky, tak si dáme i nějakou drncačku tady na ty gravity. Pro mě teda tohle je docela test na tu ruku, protože tohle drncání to mi upřímně řečeno nedělá úplně dobře. Koukej před sebe, nech to jet. Opatrně, opatrně. Super. A ves to je, jo? Pecka. Tak tady tyhle ty větší věci jsme si už předtím prošli. Takže teďka už by to mělo být v pohodě. Tak už to srovnej. Před sebe koukej. Prostředkem, nech to jet. Super. Pecka. Dobře ty. Tohle je strašidelný, co? Hodně. No, ale dali jsme to. Paráda. Tak co, jaký to bylo? Úžasný. Ale docela jsi to polítal všechno, takhle na poprvý. Tak dáme to zase ještě někdy, znovu. Jo. Tak jo, no, tak to bylo fajn, tak zase příště něco pojezdíme. Tak dík. Taky. Tak jo, tak já tě nebudu trápit. Tak jo, to už je z dnešního videa úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo. Docela dobře jsme to tady s Krištofem nakonec pojezdili, takže uvidíme, jestli třeba se vyrazíme někam jinam ještě takhle společně. Bylo to docela fajn, si myslím. Já jsem vlastně docela příjemně překvapený z toho, že jsem tady s tou rukou byl docela schopný toho dost pojezdit. Vlastně jsem ani neměl vůbec plánu třeba jezdit tu dirdzilu, ale nakonec mi to samozřejmě nedalo. Takže v takovýmhle nějakým módu, kdy jsem trochu opatrný, tak teďka už jsem schopný docela jezdit, ale jak jsem říkal na začátku, ještě nejsem v takovým stavu, že bych mohl třeba jezdit opravdu naplno a jezdit každý den, takže musím ještě ty ruce docela hodně dát, ale mám samozřejmě radost z toho, že nějaký progres tam je a věřím, že relativně brzo bych mohl už zase jezdit úplně naplno. Tak jo, to už je pro dnešek úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!